Pěkně vítám. Dneska tady mám pokračování řetkviček. Dělal jsem takový pokus, víte, nemám to zapotřebí, mám prostoru dost a tak dále, ale chtěl jsem vidět, jestli to funguje nebo to nefunguje. Zasadil jsem řetkvičky do takového toho plata na vejce. Je o tom video, jestli to najdu, tak tady bude pod tím podcast, proto se na to koukněte. Připravíme si nejdřív takzvané podestýlku. Tahle vrstva bude držet vlhkost, jo? A samozřejmě ten substrát nevyhodím potom, prosím vás. Teď, samozřejmě tohle plato si přizpůsobíte té nádobě, kterou budete mít. Když budete mít takovou nádobu, tak si to zastřihnete, jo? Takže já to sem dám. Tak, normálně použiju ten substrát. Řetvičky by neměly být nějak náchylný. Rozhodím to. Tak. Tak. Vyžaduje dostatečnou závlahu. To je jasný. Takže tohle budu mít doma. Fakt si to nechám. Nechám to tady ve skleníku. Ale prostě tohle by mělo být schopný si lidi vypěstovat doma, jo? Já nevím, jestli když jsou takhle větší, no vidíme, jako se to udělá, jo? Protože oni asi budou větší, tak aby se moc, můžou se dotýkat. Bude sranda aspoň. Tak je můžu sklidit menší. No, vidíte, to semínka. Tady vidím třeba jedno poškozený, ale jedno ze 300. Budeme tam dávat normálně po jednom semínku. To šetřím, co? Ach, jo. No a semínka lehce zapráším. Nic nepěchuju. Vody tam je dost celkem, takže to nechám bejt. Tohle video je opravdu určený pro lidi, kteří mají minimální jakoby, prostory. Jo, a tahle mají byt a mají tam balkon. Hejte se, tak na tom jednom platě za měsíc a půl, tak vám ukážu, co jsem vypěstoval. Bez chemie, čistě jenom zalejvání. Myslím, že jsem tam dal jenom kompost. Za necelý dva měsíce sázel jsem to, helejte, 19. února jsem to vysazoval, dneska je 23 nebo 24 duben, takže za necelý dva měsíce, a to vlastně byla velká zima, jo, když jsem ty odrůda kvarta, je to od sema, hej, něco mi je ožralo, ale to nebudeme řešit, jo, tady něco vyžralo, já si osobně myslím, že to je myška teda, protože myšky mají takový hladík. Dobrož, koukneme se na to, jak to vypadá. Jak a co se dalo vypěstovat. Ta nádoba je dost lehká, takže by potřebovala přesně zalejt, ale my si něco vytrhneme, ať vidíme tu velikosti a no, prostě jak to dopadlo. Já si myslím, že to dopadlo na očekávání dobře. Vidíme tam strašili, že to chytne plíseň, že se jim to nedařilo a tak dále. Mně se to líbí. Mně se to líbí a budu v tom pokračovat dál. Hned dneska v tom budu pokračovat, ale zase s jiným produktem. Víte, zahradničení by byla nuda, kdyby to všichni dělali stejně. Já vím, že je zase spoustu nějakých, je prostě tisíc cest a jeden cíl. A ten cíl je vypěstovat tu věc. Jo? Takže ať si po té cestě jede, jak kdo chce, ne? Když si vám funguje cesta takhle, tak si jděte. Ale já tu cestu chci znát 20 způsoby, 60 způsoby, 100 způsoby a potom si udělám ten způsob a tu cestu, jakou já chci, jaká mě vyhovuje, jaká vyhovuje mým podmínkám. Jo? A ne, že bych byl nějaký beran a prostě mě to funguje takhle, je to nejlepší na světě a prostě budu to dělat takhle a každý, kdo to tak nedělá, je to politik. Tak jo. Tak se na to nemrknou.
Mrkněte na to. Myslím si, že to je hodně slušný. Jsou malinkatý, zatím ještě je nechám, potřebuji povyrůst, ale oni za týden, za 14 dní budou velký. Takže tenhle způsob sázení výsadby vůbec nezavrhuju. A normálně tam to plato vůbec není vidět, normálně se úplně rozpadlo, mi to přijde. No fakt, že jo, to plato vůbec není vidět. Ne, je vidět. Je tam. Takže tohle funguje jako obstojně. Ani to není tak hustý, jak jsem si myslel. Ty řetvičky jsou docela stejný. No. Takže pokračujeme v cestě dál. Asi jsem to odnesl sám.